Tak to je takový instagramový místo. No give it, madam, no give it. Keep up your legs. Yeah. Spíš takový jako Instagram. Jo. Já bych to nevypadla tak elegantně. Ale je pravda, že na tomhle ze zadu je to fajn, že se nemusíš nějak sychtit, že jo? Jo. Máš prostě... To máš potom prostě každý. Я думаю, да. Накачали. Look back, right side. Madam, pádu sюда. Máme někoho našeho, ne? Ne. Ahoj, jdeš, jo? No, nevím. Se nemáme